Centrum pečovatelské služby ve spolupráci s oblastním spolkem Českého červeného kříže zorganizovalo pochod pro seniory kolem přehrady Olešná. Zapojili se do něj jak seniori, tak také lidé se zdravotním postižením. Trasy máme připravené dvě, jedna je pro takové ty zdatnější, to obejdete celou Olešnou a skončíte v Cílit, a to je u restaurace u Toma. A ta kratší trasa, ta vede přímo podél hráze až k tomu cíli, k Tomovi. Je tady vždycky připraveno pro ně takové malé pohuštění na cestu a v cíli nějaké ještě takové sportovní aktivity, kdo ještě se bude cítit dostatečně zdatný po tom pochodu. Prostě je to takové i setkání s přáteli, nejenom prostě pro ten pochod. Jsem velmi rád, že se opět koná tradiční pochod pro seniory, který pořádá městská příspěvková organizace Centrum pečovatelské služby. Já osobně podporuji projekt Zdravé stárnutí, takže seniory doprovodím na pochodu a něco malého jim v cíli dám za odměnu. Cílem není nějaké velké závodění účastníků, ale jde o to, aby se seniori dostali ven na zdravý vzduch, aby udělali něco pro své zdraví, potkali se tady se svými přáteli nebo navázali přátelství nová. Prošli se i v krásném okolí přehrady Olešná a prostě zažili legraci. Akce se vždy těší velké oblibě a účastní se jí stovky seniorů. Jak se těšíte, proč jste dorazili dneska? Vyjde to počasí? Modlili jsme se, vymodlili jsme si to. A jdem pro zdraví. Sluníčko svítí, tak hurá na to. Co to čekáte? Lidi, tady je plno, kamarádky, kamarádi, pokecáme si, dáme si pivo, štamperlu, no nebude nám dobře, bude. My jsme přišli za krásným počasím, za kamarádama, za společnosti a tak dále a tak dále. Já jdu tady sportovat. No a krásné počasí máme a jsme rádi, že se sejdem. Těším se moc, tak vidíte, kolik nás tady je. Olešná, to je nádherná destinace a my jsme tady rádi, každý rok chodíme, že jo. Tady jdeme vždycky v majových dnech. No a tak jsme prostě spolu, bavíme se, je nám dobře. Pochod pro seniory se koná dvakrát ročně, vždy na jaře a na podzim. Ten jarní probíhá právě na Olešné, podzimní se pak jde z Hájku do Sedlišť.